Krásný den. Dneska vám ukážu, jak přesazuji sazenice chili, protože moje sazenice nejsou úplně ideální. Tady vám ji ukážu. Ideálně by se měly přesazovat, až když mají 4 lístky, ale protože se mi takhle vytáhly, měly málo sluníčka a chceme je zachránit, tak si ukážeme, jak tady ty chili papričky přesadíme. Tak můžeme jít na to. Takže mně se osvědčilo si dělat svůj substrát a nabrali jsme hlínu od našeho kamaráda Krtka a k tomu teďka přidáme, co tady máme ve skleníku, už nachystané králičí bobky i s trochou slámy, to všechno může být. Takže si to takhle smícháme a do toho použijeme ještě křepelčí trus. A takhle si tu hlínu smícháme a máme nachystané na přesazování. Takže si naplníme takhle kelímky substrátem. Vidíte, že tam máme i tu slámu, což nám vůbec nevadí ničemu. Takže takhle to naplníme. Já si tady udělám uprostřed dírku a teďka opatrně si tady vezmu sazeničky, posadím je co nejhlouběji a takhle to opatrně, aby byly chráněné, zasypu substrátem. Jo, zasypeme je až tady po ty první lístečky, aby měly rostlinky možnost pořádně zesílit. Tak. A máme to i se slámou, i s králičíma bobkama, i s křepelčím trusem. Takže můžeme udělat ještě jeden. Tak a zase uděláme tady takovou jamku. Vezmeme si to. Tady můžete vidět, jaké už mají krásné kořínky. Tohle ne na té rukavici, to je pírko z křepelky. Tak. A zase dáme co nejhlouběji. A takhle to zasypeme. Tak, mohli jsme je dát i víc od sebe, ale oni se nám holky určitě porovnají. A jak budou větší, tak je stejně budeme přesazovat přímo do skleníku. Takže už jenom zalijeme. Tak, jedna. A tady zalijeme druhou. A máme přesazenou. Tak a tady máme hotové přesazené sazeničky. Tak budeme sledovat, jak se jim daří. Necháme je už tady ve skleníku, protože teď, jak jsou teploty, tak už je tady docela fajn, tak se budou aspoň otužovat. Takže sazeničky máme zasazené, to jsme viděli. Budeme teďka spolu pozorovat, jak se jim daří a já vám všem přeji krásný sluneční den. Mějte se moc hezky.